Včelí žihadlo je ve skutečnosti upravené kladélko. Na konci je vroubkované a když probodne kůži vetřelce, zasekne se v ní a vstříkne jed z jedového váčku. Přitom také včela vypustí feromony, které přivolají další včely. I když zvířata s tenkou kůží mohou bodnout opakovaně, u tvorů se silnou kůží, například u lidí, se žihadlo zasekne, odtrhne se a to včelu zabije. Žihadlo ale i poté dál do rány vstřikuje jed, dokud není jedový váček prázdný. Tento pořad sledujte již nyní na Prima Plus.